Takže čau všichni, tady je Galgan ze studia Freetime Gamer nebo 3TG a dneska tady máme další díl naší série Just for Fun nebo JFF a dneska si zahrajeme jenom takovou docela stupidní hru. Už jste si vlastně si všimli, že se jmenuje Sperm Rider Seed of Destruction. Pravděpodobně už jste poznali, že budeme jezdit na obrovské spermy. No jo, není to zase tak úchylné, jak to vypadá a není to vůbec prostý, není tam ani od 18, je to taková totální kravina, spíš jakože akční, takže tak. A nebudeme hrát celkově novou hru, protože to je docela 5 levelů to má a je to docela těžký, takže si dáme jenom minigames, si dneska ukážeme, že je to docela skvělá hra a možná potom později, kdybyste měli zájem, tak bychom mohli přímo i projíždět všemi těmi levelama a začneme custom game, abych vám ukázal, jak vypadá úplně ten poslední level. Jak vidíte, máme úplně všechno zapnutý. Máme letadla, tanky, normální ty lidi, bazooky a dokonce i zeppelin, který je asi nejtěžší ze všeho. To nevím, co to je intenzity, aha, jak jich tam moc bude. Tohle to je, myslím, poslední level přímo nastavení. Takže jedem. Dobrý, doufám, že slyšíte aspoň trošku tu hudbu. Nebo raději vůbec ne, to je jedno. Takže tak, protože jinak byste asi neslyšeli mě. Takže maximálně to pouzlišíte přes můj mikrak. Takže tak, jedeme. Hop, a je to docela rychlý. Počkej, já už jsem zapomněl, čím se, jo. Mezerníkem se brzdí, jezdím vlastně jenom šipkama. Tak a tohle to může všechno vlastně ničit. Jo, tyhle ty, co to je? Vrtulníky nebo letadla stačí, když do nich narazím, ale tank, když do něho narazím, tak se jenom posune. Do toho musím totiž odrazit jeho vlastní střelu nebo nějakou střelu prostě. Vidíte, jak nahoře máme životy a tak. Tak jak vidíte, tak vlastně ty střely, když je odrážíme, tak nám nic nedělají. A tady máme zeppelin, pozor. Ten je docela hardcore. Musíme mu ulítat, musíme nasměrovat ty do něho, totiž. Jakože ty náboje všechny, a je už letí po nás zase. Ten je docela hardcore, ten zeppelin, ten jsem většinou nedával, no. Super, jak to, že to letadlo nestačilo? Oh, tím to můžu vlastně otáčet ocasem, ale to není zrovna efektivní. No pojď, střílej, tanku. Bác, a je to. Tak trošku nám dochází životy, tak já udělám nejlepší způsob, jak uletět. A to je prostě, jak si doplnit život, a to je prostě letět pryč. Takže tak. Potom si zkusíme samozřejmě i jinou tu minihru, protože jich tady je spousta. A je to docela regrační, který, to jsou vlastně minihry, které normálně v té hře nemáte. A tady jde jenom o to přežít co nejdýl tohleto vlastně. Takže tak. Musíme je vlastně akorát ničit. Tady nejde o nic jiného prakticky, než jenom ničit všechno ostatní, co vidíte. Doufám, že ho sejmu. Tyjo, on umí takhle divně lítat, jo? To jsem nevěděl. Ops. Pryč. Ne. No, dobrý, otoč se. Víte, taky můžeme tím ničit ostatně všechno. Ale dobrý. No, ty zeplíny teda dávají docela zabrat. Ty fakt nemusím. To jako, to se vám přiznám. Že ty jsou docela hardcore. Jakože fakt. Potom se když tak něco vypneme, hlavně ty zeppeliny a tanky, ty nenávidím, prostě to je nejhorší, co je ze všeho, jsou zeppeliny a tanky. Všechno ostatně, jakože letadla, vrtulníky, bazuky, granády, to mi nevadí, jenom ty tanky a zeppeliny, ty jsou prostě totálně... A už tu je zase. Počkej, trefo. Jo, dobře, paráda. Takže nám tank akorát to... Lepšil to. Tam, jak vidíte v rohu nahoře, vpravě myslím, mi to ukazuje, kolik dostávám bodů za co. Takže tak, to defection asi je vlastně náboj, který odrazím. Takže tak, můžu dostávat taky i komba s těma nábojema. Když třeba granát nebo tak, odrazím dvakrát, zkusím tohoto. Ne, to se mi nepovedlo. Když něco odrazím dvakrát, ten náboj, tak dostanu kombo vlastně. Takže tak, a já teď musím rychle pryč, musím si mu ten zeppelin nějak. No a pojďte, tanky, kde jste?
Kde jsou ty tanky? Já nevím, kde jsou ty tanky. Jo, počkej, já bych je nasměroval totiž, jo. Pryč, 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 tohle to je blbost. Ježíš. No, pojď, tanku, tanku, ještě tam seš? Jestli tam ještě seš, tak střílej po mně, střílej po mně, střílej po mně, rychle! Kámo, rychle, přidej! Paráda. Takže tak. Je to taková docela kravina, no, ale jako se zatím žijeme, jo. Ale ten Zeppelin nás jednou dostane. To vám teda řeknu. Tak. Hop. Já jsem ho nesejmul. A nějak dlouho jsem neviděl žádného typka s bazukou nebo tak, s granátem. Což je docela zvláštní. Prásk, jak jsem ho ještě po druhý sejmul, ale za to bohužel kombo nedostal. Au! A ne, zase je tu, zase je tu. Kde jsou ty tanky? Tady. Střílej, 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 střílej. Paráda. Tak, to bylo luxusní. Problém je, že ty tanky se taky docela blbě ničí. Já teda jako dražím ty náboje, jenomže od těch tanků to je takový docela složitý. Mně se totiž na zemi a třeba tak takový letadlo, to se líp sejme, jo? Nebo vrtulník, ty jsem ho sejmul, ani jsem o tom nevěděl, vidíte. Ale ty tanky, ty jsou docela blbě. A je to. Tak, prásk, bum. Paráda. No, teď nám asi možná zase zašustil zvuk trošku. Je to dost možný. Tak, rychle pryč. Prásk ho. Dobrý. Jo. Ty tanky mi docela, jakože ono se to nezdá, ale oni ti oni docela při tom zeppelinu pomáhají. Jako kdybych dostal zeppelin bez tanku, tak by byl asi nahraný. Sakra, jsem blbej. Já jsem blbej, já jsem ten tank mohl zničit. Já jsem ho, ono to zničilo, kdybych já debil do toho nevlas. Zničíš ho? Paráda, vidíš to, takhle se ničí tank. Máme docela dost bodů. A vlastně, jak jsou fungují ty levely, tam vždycky musíte nazbírat nějaký určitý počet levelů, teda bodů, a dostanete další level. Pojď, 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 no, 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 prásk ho, trefím ho, netrefím. Ne, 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 nezničil se, akorát se přesunul do háje. Ne, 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 netoč se jak blbej. Ne, tady, tak, takhle ne, takhle ne, takhle ne. Ou, ne, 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 pryč, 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 au, au, au. Ah, dobrý, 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 dobrý. Zatím žijeme. Možná mě zbývá, ale... Op. A, ne, to byla chyba, to byla chyba. No, tak teď jsem si to úplně zkazil. Ne, pryč, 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 ne, tam ne, tam ne, tam ne, tam ne, tam ne, ne, ne. No, takže tak. Takže jsem zemřel. Tak doufám, ale 8 minut jsem přežil, to je docela dost. A na co si zahrajeme teď? Jednu z těch miniher. Já bych si dal to žonglování z granáty, ať uvidíte, jak mi ty komba, jak se ty komba fungujou. To je docela legrační tohleto. Vlastně nejlepší je se postavit tím mezerníkem. Teďka se dostanu do trošku lepší výšky a musíme odrážet ty granáty co nejvíc. Máme časový limit, jak vidíte. No, pal. Dobrý, a někde, ono se dá dát velký komba, jo, s tím, takže tak. Hop, třeba už máme 20, jo. 30. Paráda. Takže tak, akorát já jsem na blbým místě asi trošku pohnu. Tak, teď to by to mělo být lepší. Počkej, tak. Hop, hop. Hop, dobrý. Takže tak, tady si myslím, že je docela dost dělat jakože to, já jsem, teď už nevím, kolik jsem to měl, jo, ale myslím, že jsem měl docela dost jednou už. Za tu minutu a něco se toho dá docela dost. Takže tak. Dobrý. Hop, kolik máme? 3, 4. Tak, myslím, že jsem už jednou dal i 10 kombo. To už je docela hardcore, ale... Takže ono je 4, 50, 60, dobrý, to není špatný. Ono je nejhorší, jak se vám to přehopne na druhou stranu, no. Ono vás taky trošku sraží dolů, ty granáty, když vás trefí teda do těla. Tak, dobrý. A omlouvám se, že se to, že nemluvím moc, ale já se soustředím na ty granáty. Konkrétně na tenhle ten.
Já škoda, že nemůžu couvat. Tak, to bylo fakt luxusní. Máme jenom 20 vteřin, skoro. Máme 1100. To není zase tak špatný. Dobrý. Ne, škoda. Mě vždycky štve, že on ten ocas zahne, jakože. Jak se otáčí. Hop, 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 hop. Ještě jednu. Prásk, dobrý. To by odrazím. A už totiž jenom jedna vteřina, takže tohle musím odrazit. Ne, ty jo. Mohl jsem mít ještě o 20 bodů víc, ale to nevadí. To nevadí, to nevadí, to nevadí. Máme zatím času docela dost, takže tak, zatím hrajeme to 10 minut. Tak doufám, že se vám tahle ta hra líbí, to je jedna z mých nejoblíbenějších takových těch arkádovek. A nebo Flash her, nebo co to je vůbec za druh. Tak a teď dáme Missile Crisis. Tady po vás ty takové ty rakety z... Čeho to je? Z vrtulníku, jakože. Tedy vrtulníky tady nejsou, ale tyhle rakety jsou speciální. Že jsou vlastně nezničitelný a pořád se na vás navadí. Jakoby, když se zničí jenom tak, že na vás narazí. Tohle to už je docela hardcore, ale nejhorší je, že oni jsou rychlejší než vy. Vidíte, normálně, no teď jsem mi akorát zničil, takže nic. A tady jde vlastně o čas. Tady musím vydržet nějakou určitou dobu. Vidíte, odrazil jsem ji a normálně by už na mě přestala mířit, ale tahle ta jde pořád po mně. Takže tak, a musíte si pořád hlídat záda, pořád musíte vědět, odkud na vás ty rakety jdou a nejraději se pořád točit. Protože oni ubírají docela hodně. Když už na vás jde takových 5 nebo 10 raket, tak to už je teprve něco. A nesmíte se držet ani moc vysoko, ani moc nízko. Protože jak se to držíte nízko, tak oni se moc rychle odrážejí od země. A už potom vůbec nestíháte. A jak jste moc vysoko, tak ono vás to někdy odrazí nahoru. A tam už se potom nevidíte vůbec nic nad sebe. Oni tam jakože ještě jsou, ale vy tam už nic nemáte. Takže tam nikdy nevidíte, jestli náhodou nějaká neletí. Takže tak, ops. Dobrý, ale pořád žijeme. To je hlavní. Takže tak, 45 vteřin, to není zas tak moc. Kolik jich tu máme? 3 nebo? Mám pocit, že 3, jo? Jo, 3. Hop, vidíte, jak jsem si teď hezky vyhnul. To bylo něco. Tak, teď už tu jsou asi jenom dvě. Teď je odrazím obě dvě. A teď vidíte, oni se strašně rychle od té země odrážejí. To je na nich nejhorší a já si uletím trošku. Zkusím takový figl, který mám rád. Nevím, jestli mi to vyjde. Tak, vypnu boost. Ona se dají zaseknout na váš ocas. Tak. Prásk, prásk, prásk a letíme zpátky. Jo, vyšlo to. Hop. A prásk. Ale jedeme, jedeme, jedeme. Dobrý, ne? Teď jsme ji předehnali. Úplně, hops, teď to nevyšlo. Bam, skoro. Aj, karamba, už se rozcípáme. To není zase tak pozitivní, hop. A letíme pryč. Tady hlavně si udržovat pořád životy, no. Bam. Oh, a mít pořád přehled, kde ty rakety jsou. Jenomže to není zase tak lehký většinou. A nebo aspoň kolik těch raket je. To je taky dobrý mít přehled o tom, aspoň tak nějak zhruba. Nemusíte vědět, že jich je třeba 354 zrovna, ale aspoň tak jakože, že jich je třeba 300 kolem vás. Sice to nevím, jestli byste tak dlouho asi přežili, abyste jich měli 300, ale stejně. Oh. To by byl trošku hardcore, no už. Hop. Jo, prostě musíte počítat s tím, že tam je minimálně o jednu víc, než vidíte. A on je každou chvíli, já nevím, co to je, jaký je ten časový to, jakože za jakou dlouhou chvíli se dobíjejí. Já myslím, že co 5 nebo 10 vteřin. Ale fakt nevím. Takže tak, takže ono není na škodu, když vás jednou za čas nějaká ta trefí. Hlavně si musíte počítat s tím, aby vás trefili jenom trošku, tak abyste to přežil. Takže tak. Ale dobrý, zatím jakože přežíváme a už hrajeme 15 minut skoro, což je docela dobrý takže jsme právě prohráli a ještě tady máme myslím jednu tu hru a
Pancake Factory, že si zahrajeme a musíme zabít co nejvíc těch týpků za 1 minutu. Tak se to pokusíme, ono ze začátku jich tady málo, a pak jich přibývá. Myslím, že jsem měl rekord 70, nebo tak nějak. Skoro 74, vím, že jsem se chtěl dostat na 75. To můj rekord. Ono ze začátku jich tu je strašně málo, jo? To je největší problém. Hop. Tak každý máme vlastně 100 bodů. Ty všimnete, ano, no. Nejlepší je práskat tím ocasem, protože oni vás trošku jakože, nemůže to je takhle, jo. Ono vás to vždycky odrazí. A to je už potom na nic. Takže tak, ale tady už jich máme trošku víc, takže nejlepší je si je nahnat na jedno místo. Plesk, protože oni jsou pomalí docela. Takže je docela lehký, no. 21 zatím máme. Ten je vůbec špatný a tady jsem se odrezal, to byla velká chyba. To se mi nemělo stát. Hop. Plesk. Ono někdy jde jakože zabít třeba i 10 najednou, jo, to už se mi taky povedlo. Třeba teď jich bylo docela hodně. Hop. Tam je blbý, že on tím, o co se moc kroutí, no. Nebo co to má za sebou. Takže 40. Pokud se nepletu 44. O, teď tady je hodně. Tady by to chtělo teď. Oni mi utečou, no. To nejhorší, že oni vám někdy utečou. Tak, teď tady bylo fakt hodně docela. A další šplech. No jo, to je docela dobrý, ale došel nám čas. Tak 61, to není zas tak moc, ale není to ani málo na druhou stranu. Takže tak, dáme si ještě nějakou. Nebo už vám to stačilo? Ale bych si dal ještě jednou to pancake a zkusíme aspoň na těch 65 se dostat tentokrát. Uvidíme. Hop, pojď sem. Jej. Takhle se na 70, tak se nedostaneme ani na 50. Jo. S takovouhle. Špech, půh, plach. Plouchy, šplíchy. Hop. Takže tak. Já doufám, že slyšíte aspoň trošku ten zvuk, jako, že jo? Protože ta hudba k tomu je docela taková uklidňující a někdy až akční. Taková zajímavá. A ty zvuky, jak je rozpouchnete, tak to je úplně prostě takový šplech. Takový fakt divný zvuk. Fakt nevím, jak bych to popsal. Doufám, že to slyšíte aspoň trošku. Protože to je teda fakt luxusní zvuk. Hop, pojď, dobrý. Parádička. Hop, mám ještě 20 vteřin. Teď by se jich mělo začít čím dál tím víc spawnovat, jakože. No, tady máme hodně. Máme trefit, to je nejhorší, že on tím, o co se moc mach, on se moc skroutí, až moc. Kdyby se tak moc nekroutil, tak by to bylo lepší. My jsme jich totiž dávali víc. A on se ho prostě moc kroutí, no. Aha. Ale jako mám jich 52, což není špatný, ale teď by to chtělo. Vzhledem k tomu, že máme 5 vteřin jenom, to není zrovna ideální. 3, 2, 1. Ty, o toho jsem chtěl ještě trefit, tohle ještě trefím. Dobrý. Zkusíme ještě. Ne, těsně. 68, takže jsme dali 65, to je hodně dobrý. Takže máme to 19 minut, tady teď skoro zhruba. Takže myslím, že už je na čase to ukončit. Doufám, že se vám tahle hra líbila. Určitě se podívejte do popisku videa, bude tam na ní odkaz. Takže tak. A teda já vám děkuji za zhlédnutí. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, tak lajkujte, komentujte, odbírejte, jako vždy samozřejmě. A ještě jednou komentujte. A teda jménem 3TG.